Čau, vítejte u našeho nového videa. Já jsem Kryptach aka XKoguru a my se dneska podíváme na další indie titul. High Water se jmenuje hra, na kterou se dneska podíváme. No a mají na starosti Rouge Games a Demagog Studio. V této hře v podstatě jde o to, že vy budete v postapokalyptickém světě, ze kterého se nějakým způsobem musíte dostat. A ten způsob je bohužel pouze jednou cestou a tou je odlet raketou na planetu Mars. Já vím, je to zajímavá myšlenka, nicméně mně se tato hra hodně líbila, protože ta grafika vypadá moc pěkně a ten příběh vypadá taky fajn. V této hře je spousta prvků, který spolu zas až tak nesouvisejí, co by jakoby herní žánr, a v tom je ta hra taky zajímavá. Vy v podstatě budete hrát adventuru, která je z části i bojová, budete prozkoumávat, budete sbírat, budete objevovat a budete v podstatě v té hře bojovat tahovým stylem, což všechny tyhle ty prvky dává unikátnost této hře. Takže já jsem zvědavý, jak se to celý bude hrát, jak to bude vypadat a jak mě to hlavně bude bavit. Takže uvidíme. Co se týká toho příběhu, tak v podstatě tenhle ten postapokalyptický svět zasáhla katastrofa, díky který je po celé planetě voda a všechno je zaplavený. No a jsou určitý takový nějaký ostrůvky a místa, které zaplavený nejsou, a na těch se odehrávají různý příběhy. Vy v podstatě hrajete za Nikose, což je náš hlavní protagonista, se kterým budete teda hrát celou tu hru. No a celý ten příběh v podstatě má skončit tím, že vy veškeré ty věci, které během toho vašeho putování nastanou, tak budete muset vyřešit. To znamená, dostanete se i k puzzlům, budou nějaký puzzly, i v rámci těch bojů budou puzzly, protože není to úplně tak jednoduchý vždycky toho svého protivníka porazit a ne vždycky je úplně jasný, jakým způsobem v tom tahovém souboji ho máte porazit. Takže myslím si, že nás čekají velmi zajímavé chvilky. Já určitě bych se chtěl podívat v této hře hned ze startu za prvý, tak jak jsme zvyklí, jak hra teda vypadá, hlavně jak se hraje. No a o čem ta hra je, teda už víme. Musím říct teda, že na ten první pohled to vypadá jako fantasticky. Mně se konkrétně tenhle ten malovaný styl, což už bylo v mých starších videích, tak mně se teda ten styl velmi líbí. A když je to dobře udělaný, když je to dobře nasvícený, když jsou použitý pěkný barvy a má to takovou atmosféru, tak se mi to moc líbí. A tahle ta hra už takhle ze začátku. Co je? Vycítnul motor, jo? A teď mě se žere nějaká ryba. Dobře. Jako ten začátek, kompas, OK. Jo, jasně, abych věděl, kam mám jet. Jako ten začátek zatím teda vypadá velmi dobře. Ta atmosféra opravdu vypadá moc pěkně a to se mi jako na hrách vždycky líbí úplně nejvíc, když ta atmosféra je hutná, prostě když vás rovnou ponoří do toho děje, tak to jako, to mám rád. A tady se to zatím teda daří. Velmi pěkná hudba. Celý z toho má takový jako fakt dobrý pocit, že to je, ačkoliv je to apokalypsa, tak v podstatě je mi tam hrozně dobře, to je zajímavý. Nicméně, určitě podstatný je, jak se to bude hrát. Co třeba tady na tom ostrově, co tam je? No tak tam jsou balíky s bordelem, no tak to nechci. To je Garbage Island, to nechci. Ty vole, tadyhle ty budovy, ty byly asi hodně vysoký, že přežili. A jsou ještě z té vody takhle vidět. Ku příkladu, pamatujete si na film s Kevinem Costnerem, kdy ten, ty krávo, jak tady visej, za co tam visej, kdo je tam pověsil? Ty brďo, pustý. No, takže
film s Kevinem Costnerem, kdy přesně byl takovejhle postapokalyptický svět. A on se plavil, nebo všichni se plavili v podstatě na lodích a hledali samozřejmě půdu, hledali nějaký kousek prostě země, kde by se mohli vylodit. Tak hele, a tohle to je velmi podobný systém, čili to by mohlo být zajímavý, hele. Basketbalový kurt, to je hustý. Hele, míč, ty vole, hele, já si můžu zahrát, jo? Jo, ale to nedělám já, to dělá on. No, super, tak já bych si chtěl taky hodit. Doufám, že to půjde. A, hele. Tak pojď. Aha, to je mapa. X-kem je mapa, OK. Čím se hází? Y, to je můj charakter, to je ta mapa. Ať mačkám, co mačkám, tak hodit to teda nechce. To nejde asi. To je škoda, jsem si chtěl zaházet, sice tam chybí síťka, ale stejně bych si chtěl zaházet, ale fakt to nejde jako. Ať mačkám, co mačkám, tak on to teda nehodí. OK, kašlu na to. Tak vemu tohleto, co tady bliká. Jasně, to je další collectible, to jsou noviny. To je jedna z věcí, které prostě v té hře budete muset sbírat a to jsou teda noviny. Tak, no, hele, tady asi nic moc jako... dělat nebudu, koukám. Takhle se ještě podíváme. Nemůžu tady dělat vůbec nic. No nic. Tak pojedeme dál. Pojedeme asi pryč. Počkej, kde mám tu loď? Tady. A, super. Umí to couvat? Počkej. A, umí to couvat, bezva, super. No tak jo, hele, tak míč mám na lodi. Nevím sice, k čemu mi bude ve vodním světě. Ale OK. Mimo jiné teda, tak se teda jmenoval ten film s Kevinem Costnerem, jo? Vodní svět. Ale tak to asi, myslím, všichni víte. Tak, hele, pojedeme dál. Building 02, OK. To je tamhle. Tak já tam zajedu a podíváme se. Jinak prostě ten svět takhle vypadá všude. Co je blbý? Tak já mám pocit, že v této hře se nemůžete dostat teda pod vodu. Jakože byste plavali prostě v tom minulém světě s těma budovama, když ještě všechno bylo v pořádku a nebyla tam voda, tak jakože byste tam plavali, to si myslím, že by bylo jako hodně krutý. To by, myslím, ta atmosféra dostala úplně jinou ještě šťávičku. Ale bohužel to nejde. Musíte se vypořádat s tím, co je ještě teda nad vodou. Tak, co tohle to je za mameluka? Hele, tohle to vemu. A, výborně, nějaká kniha, super. Co je tohle? Ty vole, frajer v trenírkách, ty vole. Aha, a hele, první souboj, super, your turn. Tak jo, tak se jdeme podívat, jak se bojuje. Tak hele, tamhle, dole teda máme konzoli, což je action bar a tam teda buď to můžeme měnit pozici na těch čtvercích, tamhle máme útok asi, jo, tamhle je konec útoku, OK, tak já se k němu takhle přiblížím, jasně, teď ho vemu pádlem, proč teda pádlem? Tu máš, ty krávo, kdyby mu jí lajznul tyhle takovouhle popalici tyve ze zádu, tak si myslím, že on už by neměl žádný turn. Jau, tyve, slam. Mě dal facku? Ty vole, dej mu normálně ještě jednu ťavku. Tím pádlem, ty vole, co si myslí? Tak, hele, pojď. Natáhni mu jí. Vemu pádlo. A tu máš. Plesk ho. Chua, a je po něm. On se mi chtěl hrabat ve věcech. Šmejt jeden. Victory, výborně, super, tak hele, beru věci, tady máme další noviny, to je další sběratelská záležitost, tak vemu kufírko, asi bych si to měl dát do té lodi, ne? Vypadá to tak. Tak, jasně, no dobrý, super, můžeme jít se tohle. Jo, to je ta kniha, takže ono to tam zůstává, ale prostě viděli jste to. Chápu. Kde je loď? Tady je loď. Super, no, vydá. Kufírko už máme teda na lodi a jedem dál.
OK, tak se podíváme dál. Blok 395, exit. Evidentně jedeme teda po dálnici, která tady kdysi byla asi. No ale zase na druhou stranu, když ty cedule činí takhle ještě nad tu vodu, tak ta voda nemůže být zas tak hluboká. To znamená, že jako maximálně třeba 2 metry pod tím člunem už musí být ta dálnice, ne? Nevím. No a jako asi jo, protože zase na druhou stranu tady ta budova, tak ta musela stát na týhletý zemině, protože ta vůbec není potopená. A musela tam teda takovýmhle způsobem stát. Tyvo, on může i pádlovat, když mu dojde béňo, jo? Teda doufám, že mi došlo béňo, že jsem nepřišel o motor. To nevím, co, jak bych tady řešil nový motor. To je docela blbý, no. A mohl mít ještě plachtu, že jo? To Kevin Costner měl plachtu. Tenhle ten ne, to je lump, tyvo, ten má jenom nafukovací ten. Hele, co to je tady? Noviny, výborně. Jako to je asi tak poslední věc v apokalypse, v čem bych se chtěl plavit. Tak jako je nafukovací člun. Mark. Ježišmarja, to je nějaký zrádce. Co to? On leje na sebe můj benzín. To já potřebuju. Počkej, nevylejvej to. On se chce zapálit, jo. No to je výborný teda. No tak počkej. Já na něj budu hodnej, hele. Don't hurt yourself. Ne, neubližuj si, kamaráde, neubližuj si. Jo, potřebuju ten gas. Nepřibližuj se ke mně, proč se k tobě nemám přibližovat, ty magore. No. Tak, hele, bude tahový souboj. OK. Tak doufám, že se nepodpálí frajer. Tamhle je štít. A ten tady neleží jen tak jako mírnik, stýrnik, jenom tak pro srandu. Ten já budu potřebovat. Počkej, jak ho vemu. Vlákáním asi ne, můžu na ní zachulákat. Oj, naklet. Ajajaj, táhne on, au. Ty vole. Vem ten štít. Počkej, tak, hele, Ypsilonem, jasně. Co teď s tím? Teď mám před něj, nebo co? A, nepokládej to, vem ho, počkej. Protože, no, to já potřebuju, tak, výborně, co s ním teďka, asi nic, musím dát další tah, jasně, on po mně hodí šmrdlu, no, to mi nevadí se štítem, pitomče, tak, hele, kam, ježiš, nepokládej to, ne, to jsem nechtěl, vem ho, anebo, počkej, že bych ho vzal, no, ono to nejde, počkej, jak to udělám, hele, fláknu ho pádlem a uvidíme. Kašlu na štít. Tak, dej mu pádlo. Jenom půlka. To je blbý. Au. Ha. Tu máš. Tak co uděláš? Počkej. Ne. Ah, sakra. Ty vole. Defeat. Smažený karboš. Tak znova. No, tak fajn, no. Tak jedem znova. Tak hele, počkej. Ten štít bude 100% potřeba. To už teďka vím, to je jasný, jako protože já se tím štítem budu muset asi nějakým způsobem chránit. Jau, on to zase po mně hodí. Ty vole, tu plechovku. Tím štítem já se budu určitě muset bránit nějakým způsobem, když on se třeba asi zažehne, tak jako aby mě to nic neudělalo. Nevím, beru štít. Počkej, já ho nějak, zkusíme ho nějak obejít. Kudy by to mohlo jít? Tu. Jo, já teďka nemůžu nic. Hele, ale tohle to mi nevadí. To už mám vyzkoušený, ne? Jasně. A teď bych ho potřeboval nějak obejít, nebo... Čekej, kam já půjdu? Sem. A teď... Ne. Já to vemu sem, jasně. Čekej, co je tohle? Atak. Tak atakni. Tu krávo, dobře ho odstrčil. Victory, výborně. No, tak to jsem na to přišel docela jako, OK. No, to víš, že potřebuju tyhle ten benzín, proto jsem sem přišel, ne? Já mu řeknu pravdu, hele. Řeknu mu pravdu. Já jdu do Highwateru. Teda do Hightoweru.
On chce jít se mnou? On tam má rodinu, ty vole. Tak tady se chce frajírek, ty vole, zapálit. Vole. Chce ze sebe udělat smažený karboš. A teďka, jako když jedu teda do Hightoweru, tak on chce jít se mnou, protože tam má rodinu? Neměl si to náhodou týpek jako rozmyslet dřív, než chtěl škrtnout zápalkou u svojí zadele? Jako? Ty vole, to je divný týpek. To je jako asi je poslední úplně člověk v tomhle vodním světě, se kterým, ježiš, jenom jak jde, se kterým bych teda chtěl sedět v jednom člunu, no ale dobře. Hele, slíbil, že bude spát, tak uvidíme. Tak, jedem, nastoupíme do člunu a popojedem trošku. Tyva, to vypadá fakt dobře. Hele, on chrápe, už jedem. Good. Tak super, tyva, tamhle. Brutalist Playgrounds. Ty krávo. Co to za mnou jede za ozbrojenc? Jeď, ty vole. Jeď, než mě doženou. Pane bože, co to bylo za magory? Ty vole, oni měli normálně namountěnej tam kulomet na tom člunu. To je výborný, no tak jestli pojedu takhle pomalu, tak si myslím, že jim jako neujedu. To zavání kulí do zadele, jako. No, týpek si tam úplně spokojeně chrápe. Tak hele, blok 395, rovně. OK, tamhle už vidím místo, kam máme dojet. Tak se podíváme, co tam je. Tak jedem. Jedem, kucí. Ty vole, co to je? Tam taky někdo určitě bude. Ona na každých těch stagech vždycky někdo je, nějaký vykutálenec. No, ale tohle to vypadá neobydlený. To asi v pohodě. A, jsem tu. Výborně. Ty vtáčci, OK, to nějaké tržnice, ty ve, nějaký vietnamský trh. Hele, ovce. Wow. Butcher. Ty kráso. Ty mě podřízne. Já ti, prosím tě, nechci krást tvoji ovci, ty ve, já ani nevěděl, že tady nějakou ovci máš, ty lolane. For wedding? Tady se někdo vžení, nebo co? Jste za blázna. No jo, fakt že jo? Já jsem ti nechtěl ukrást tvojí ovci, ty Daisy. Jeho ovce se jmenuje Daisy. To by mě zajímalo, co ovce Daisy na tom betonu tam žere, tyhle. Ten jako zelený bordel. No nic, ale každopádně tady nic není, kromě bačera, který je připravený jako mě podříznout krk. Ještě, hele, tady. Noviny, výborně. Tak, co tu máme dál? Nic. Takže kromě tady toho blázna s tou sekerou, ty vole, nebo s tím sekáčkem, tak tu nic není. No nic, já pojedu dál, hele. Pojedeme dál, ještě se trošku projedem, podíváme se, co tady teda ještě najdem v té hře a uvidíme. Tak, ty kráso, hele, ty vole, i jako fialový strom tady, jo. A tam zastavit nemůžu, tam nic asi není. To byl jakový strom naděje tady v tom vodním světě. Tak, hele, týpek furt spí, takže pohoda. Támhle jedno místo, támhle druhý místo, já zkusím tohle místo, uvidíme, co tam je. Ty kráso, tam je lidí, ty vole, to je plno. To je normálně plně obydlený ostrov tohle. Aha. Co vy tu děláte? Hele, ty kráso, svatba. On měl fakt pravdu, ten blázen. S tím sekáčkem. Fakt tady jedou svatbu. To je hustý. A to by mě teda zajímalo, já tamhle vidím repráky, jako jo. Generátor teda nikde nevidím. Nicméně, kde jako berou proud, když je všechno pod vodou. To je zajímavé, cože? On chce jako, abych přines jako svatební dar tu ovci, jo. Jako, že mám jít proti tomu Magorovi s tím sekáčkem, jo. No to je výborný. Teď mi usekne ruku. Ty krávo, no to teda je crazy, no tak to uvidíme, no, tak to vůbec nevím, jak toho tlustoprda přesvědčím, aby mě dal Daisy, jako. Ty jsou hodně nahypovaný tady.
Ty kráso, na čem to jedou? Hele, dort, svatební, kdo ho upek a jak ho upek? Tyhle, tady mají zaparkovaný svoje fára. Jasně, tímhle, hele, tadyhle něco je. Frankie Fukushima. OK. Další collectible, to je dobře. No nic, no tak se pojedeme asi podívat teda za tím tlustěchem s tou ovcí, no. Tak to by mě zajímalo teda, jak z ní tu ovci vymámím, protože ten úplně nevypadal, jako že by se chtěl vzdát Daisy, tyjo, a dal mi ji dobrovolně, no, ale dobře. No, hele, já tam zajedu a uvidím, ty kráso, tamhle vzadu ten velký panelák. No, to není tak, hele, to není tak strašný, jako ve vodním světě s Kevinem. Tady to docela jde, hele, tady to docela jde, tady to není tak úplně pod vodou. Tamhle další místo, no tak tam ještě teďka nejedu. Schválně se pojedeme podívat za řezníkem, jestli mi dá Daisy. A jestli mi dá Daisy, tak doufám, že mi Daisy nevyskočí z toho člunu tyhle do vody. Tak hele, tady máme stopku, tady je ten řezníček. Tak uvidíme, jestli z něj vymámíme tu ovci. A neřekl bych, že jí bude chtít dát jako úplně zadarmo, ale dobře, OK, OK. Tak hele, tady to je, Už zase ty? No, zase já. No, teď jsem ti přišel ukrást Daisy, no. Dej sem tu ovci, come on boy. Ty krávo, mě chce rozsekat na malý kousky. Aha. No a čím budu jako bojovat, jako pádlo nemám, o to jsem přišel, nebo jsem ho nechal v lodi, nebo... to mě podřízne jak prase. Oh! Jou, sačí! Hele, ale tadyhle ten sloup, co to je? Počkej, to bych mohl... Počkej... Ypsilon... A pojď, co uděláš? Vemeš ho, ten sloup? A je po něm. Ho! Tak tohle to nebylo tak těžký. Victory. No okej. Okay. Tak to nebylo tak těžký tohle. To zrovna nebylo tak těžký. Jo, už jsem zpátky na ostrově. A Daisy se mnou. Ty vole, já mám svatební dár. No hustý. No, hele. Já myslím, že v nejlepším to můžeme ukončit. Jako, dortík je ještě celý. Oni si tady frčej. Daisy je s náma. Já mám prostě svatební dár, takže asi všechno dobrý. Za mě vypadá to moc fajn, líbí se mi grafika, hratelnost OK, moc pěkný nápady, tahový souboje, to je prostě neotřelý, čili já si myslím, že tato hra určitě v rámci indie her teda stojí za nějaký povšimnutí, takže určitě dejte vědět, jestli se vám takováhle hra líbí a jestli byste si ji chtěli zahrát. Já si tady s nima zatím zatancuju a vy se mějte fajn a uvidíme se u dalšího videa. X Koguru. Čau.